Gabriela Pantučková před malou chvíli zvládla první kolo tady na ITF turnaji Vista Prague Open 2017, když porazila ve dvou setech anglickou hráčku Nils Mirabelovou v poměru 7-5-4. Tak Gabrielo, jak jste viděla ten zápas? Tak dneska nebyl to zrovna nejlepší výkon, řekla bych, že hodně podprůměrný, takže mám co zlepšovat na druhého kola. První set jste vyhrála 7-5, co v něm rozhodovalo? No, v první setu měla jsem rychle 5-1 náskok a pak nevím, no, nevím, co jsem dělala, prostě nesoustředila jsem se vůbec na kurt a prostě potom 5-5 a 7-5, dá se říct, že jsem tam nějak jako uhrál, ale to se nemůže stávat, no, najdá. Co jste si říkala? Co jste si říkala před nástupem do druhé sady, s čím jste šla? Tak samozřejmě vždycky jdu do té sady, že prostě musím zase bojovat a ukázat, že nám prostě nic zadarmo a jako snažila jsem se získat náskok, no, v první to se nepodařilo. V druhém se tu začalo mírně pršet a silně foukat, jak moc to bylo obtížné? Tak pro obě dvě hráčky stejný samozřejmě, ale bylo to nepříjemné, no, protože tam tuka je taková hodně klouzavá a je to takový hrubý, takže nebylo to zrovna nejlepší, ale musím se s tím vypořádat, no. Překvapila vás v něčem soupeřka? No, soupeřku se neznala, ale dá se říct, že ani ne, jako. Já jsem dneska nehrála zrovna nejlíp, ne. Takže díky a gratuluju.